Ukáž, můžu? Dokážu si toho zabít. Bylo děsivý, že jo? Kdybych tam splatil. Musím přeběhnout. Ne, to je zase. Přeběhneš to? To mám já. Ty. Ale mě to může rozbourat. To rozbourá. Je munice? Ne. A počkej, pusť to. Tady bude munice. Jo. To jsou krátké netopíři. Můžu hrát? A zabiju to, on si bude další, jo. Tak kdybyste schodili tomu Rexovi dolů. Můžu.